Kila Anna Novák. S rukou předsedy oblasti pana Václava Drbala. Dále blahopřejem rozhodčí Ilona Matoušková, hlavní rozhodčí paní Marcela Burešová a Irena Hulková. Na druhém místě se umístila Markéta Škodová, stříbrnou medaili získává Výkonní Areno z jezdeckého dílu Kněžmost. Opět slavnostní dekorování a medaili předává předseda oblasti pan Václav Drbal. Slavnostní pohár z rukou Ireny Hulkové a blahopřání od Marcely Burešové. A máme zde mistrni Středočeské oblasti v kategorii dětí. Markéta Míková vystoupá na to nejvyšší. Zvítězila se zde Papája, je příslušnící jezdeckého klubu Mělník. I ona získává medaily s rukou předsedy oblasti pana Václava Drbala. Tentokrát se blahopřání zúčastnila i Pavlína Bušková a dále celá skupina rozhodčích, paní Marcela Burešová, Irena Hulková a Ilona Matoušková. Blahopřejeme všem medailistům, žádáme o závěrečné fotografické dokumentace. Ještě jedno blahopřejeme a požádáme všech pět jezdců o slavnostní kolo. Tak pětice dekorovaných již v sedle a já požádám o slavnostní kolo, které nám před sbor rozhodčí a diváky zavede Markéta Míková, která se stává šampionkou ve skocích kategorie dětí roku 2015. Na stříbrném místě Markéta Škodová z jezdeckého dílu Kněžmost, jako třetí bronzová se umístila Anna Novák z jezdeckého dílu Mariánovice. Na čtvrté a páté již nemedailové pozici pak skončil Tomáš Krautner a Natália Karabiny.